Lidský život, milí bratři a sestry, jak všichni víme, je dar. A je to zvláštní dar, o kterém budeme stále si vyprávět. A můžeme se na lidský život dívat jako na cestu, která někam vede, nebo na strom, který roste do výšky, nebo na řeku, která teče, rozšiřuje se, vlévá se do dalších řek, nakonec do oceánu. Všichni sbíráme různé obrazy o našem životě, abychom viděli jeho šíři a abychom potom dětem nebo prostě vůbec sobě navzájem si ukazovali tu zvláštnost lidského života. Všechny ty obrazy, tyto obrazy, jako je cesta nebo řeka nebo strom, mají jedno společné, že cesta vždycky někde začíná, řeka někde pramení, strom má své kořeny, vyrůstá z něčeho. A tak ty obrazy nám chtějí také pomáhat k tomu, abychom si uvědomili, kde začíná můj život, kde pramení, víte, ta zvláštní schopnost v tomto vesmíru, že nějaký tvor dokáže říct já. My dokážeme říci o různých tvorech, kdo jsou, že to je brouček, nebo to je vlaštovka, nebo to je slon, nebo to je velryba, nebo prostě poznáváme všechno. Ale nikdo z těchto tvorů nedokáže říci já jsem velryba, nebo já jsem slunečnice. To dokáže říct jenom ta dvounohá bytost na tomto světě. No a tak odkud pramení, víte, tato schopnost sebevědomí a vědomí, že přede mnou stále něco je. Proto rodiče posílají děti do školy, protože děti nevědí ještě, že před nimi je mnoho úkolů a mnoho možností a mnoho perspektiv. A tak je rodiče posílají do školy, aby se na to všechno postupně připravili. Tedy to naše já, ta zvláštnost člověka spočívá právě v tom, že jeho počátkem, jeho pramenem, jeho kořenem člověka je Bůh. Ale kdo je to Bůh? To je zásadní otázka právě pro člověka. A nevím, nakolik jste si uvědomili, nebo se zamysleli, nebo setkali s otázkou, proč je tolik náboženství na světě. Dneska se jakoby náboženství eliminují. A dokonce my, Evropané, už to děláme tak, abychom slovo Bůh na veřejnosti moc nevyslovovali, protože právě nikdo neví, kdo je to Bůh a vznikají potom problémy. Kdo jakého Boha vyznává a lidé se dokáží dost vehementně stavět za ten svůj názor, postoj. Opravdu je to nesmírně důležitá otázka, kdo je to Bůh. A mohli bychom říci, že kvůli této otázce přišel Pán Ježíš. Pán Ježíš, víte, nepřišel lidem vysvětlovat, že Bůh je. Uvědomme si, to se stalo něco ve 20. století. Ono to začalo v 19. století. Že ve 20. století naráz lidé začali pochybovat o tom, jestli Bůh je. A dneska mnozí jsou přesvědčeni, že není.
Ale to je jako kdybyste říkali, protože kořen stromu nevidíš, tak kořen není. Protože pramen řeky nevidíš, tak žádný pramen není. Vždyť to je něco tak absurdního. A tak lidé vždycky věděli, kdo je Bůh, ale Pán Ježíš opravdu přišel proto, aby nám řekl, kdo on je, protože člověk nemůže vědět, kdo je Bůh, protože právě Bůh je tím počátkem nejenom mého já, mě, ale jak všichni víme a každou, tedy my křesťané a zvlášť my katolíci, že každou neděli recitujeme krédo. Recitujeme společně právě přicházíme sem do toho společenství, abychom společně se povzbuzovali a rozšiřovali to své vědomí, poznání, poznávání, kdo je to Bůh. A tak společně recitujeme právě to vyznání víry. Tedy, víte, to je ale taková předloha, tak jako, když chce někdo postavit dům, tak jde za někým, aby mu nakreslil plán nebo půdorys aspoň toho domu. A nejlépe celou konstrukci, celý plán. A potom se na ten plán ten zájemce dívá, anebo dívají se na to ti právě potom především různí řemeslníci, aby věděli, co mají postavit. Ano. A nebo dneska, že většina z nás, každý řidič dneska má GPSku, nebo já nevím, co všechno, jaké, a vidíme před sebou, víte, tu krajinu, nebo ty cesty. No ale teďka jde o to se rozhodnout, kterou pojedu. A tak to krédo je jakýsi plán, na který je potřeba se dívat a dívat nejméně každou neděli a celý život, abychom se nenechali zvyklat, víte, z té správné cesty, z toho poznávání té pravé tváře Boha. No a tak tam na začátku právě hned se říká, za chvilku budeme recitovat, že věříme v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele všeho viditelného i neviditelného. A to je ta základní pravda o Bohu, ano, a základní výchozí bod, že Bůh je ten, který je autorem, původcem všeho viditelného, ale i neviditelného. Protože ještě mnoho neviditelných věcí, jak si to začíná svět a vědecká oblast lidí uvědomovat. No ale Pán Ježíš samozřejmě jde dál a dál a právě, víte, uvědomit si, že tam je nesmírně důležité, že věříme v Boha Otce. A potom to je všechno dál. Víte, kdybychom věřili v Boha absolutno, počátek všeho viditelného, neviditelného, kdybychom věřili v Boha všemohoucího ducha a tak dále, cokoliv bychom řekli, no tak je to prázdno. Víte, to je prázdno, tak jako kdyby děti prostě žili bez rodičů a jenom se dozvěděli, že existuje nějaká osoba, která mi dala život. Ale jaká? Kdo je to Bůh? To je ta otázka. A tak Ježíš nám přišel říct to jedno jediné slovo. Otec. Otec. A obrací se k Otci a mluví o svém Otci a naučil nás modlit se modlitbu paternoster, Otče náš a tak dále. Otec. Protože to už je, víte, to je to, co známe. Nebo to je on, kterého známe. Otec je počátek všeho. Otec je počátek života.
Otec je osoba, otec je vztah. No a víte, jestliže Ježíš nám přišel říct, že Bůh je otec, tak otec, že je otcem jenom proto, že má syna, nebo že má dítě, děti. Otec to je, víte, už charakteristika. Můžu říct, to je muž, nebo to je žena, ale jakmile řeknu, že to je matka, nebo to je otec, tak to už je něco jiného, než jenom nějaký muž nebo žena. Protože otec, matka, to znamená, že to je někdo, kdo se dělí o svůj život, kdo dává život a kdo s tím, komu dává život, žije. Takže ten muž, který se stal otcem, tak dal život nějakému dítěti, ale s tím dítětem žije. To není jako právě u těch zvířátek, které se rozplozují, ale oni spolu potom nežijí. Oni se rozcházejí. A tak to je veliká věc. Víte, Ježíš nám přišel říct, kdo je Bůh. Že je to někdo, kdo má vztah. A ten vztah je veliký. Že? A je to tajemství, kdo je to Bůh, ale právě, víte, je tajemství, jak bude vypadat ten dům, nebo jak bude vypadat prostě něco, co chceme, aby bylo konkrétní. Zůstává pro nás Bůh tajemstvím, ale on se, víte, jako otec se dělí o svůj život, tak Bůh se dělí o tu svoji krásu, o to, kdo je, protože já jsem také osoba. No, Bůh je osoba, já jsem osoba a osoba znamená ten vztah, no, že já s někým jsem, s někým žiji. A s kým člověk žije? No napřed, že aby někdo mohl být otcem nebo matkou, tak musí být napřed manželem a manželkou. Ano. A ten manžel a ta manželka spolu žijí a je to něco úžasného, ale ta úžasnost se stane neměřitelnou radostí a zázrakem, když mezi nimi vzniká nový život. No, takže osoba, víte, a člověk, a muž, a žena, matka a otec, to jsou všechno ty pojmy, kterými říkáme, kdo je to člověk, a vidíme, že naraz ten život a to štěstí té osoby toho člověka je až tam, kdy se ta osoba stane trojicí. A nejenom trojicí, ale troj jedinou osobou. A nelámme si tak hlavu, jo, jak to tak můžeme říci, ale víte, že je mnoho trojrozměrných skutečností tady na světě. V tom prostoru, žijeme v prostoru trojrozměrném. Každý atom je trojrozměrný, má elektron, proton, neutron a tak dále. Každý jetelový lístek je trojrozměrný s těmi svými třemi lístky právě a tak dále. A právě v člověku ta trojrozměrnost je právě to, že já, víte, vlastně jsem já natolik, nakolik se dávám, řekněme, své manželce, nebo naopak. A nakolik se my spolu můžeme dívat na naše dítě. A to dítě se dívá na nás a tak dále. No a tak kdo je to Bůh? Víte, Bůh je otec. A jestliže je otcem, tak má syna. A jestliže má syna, tak je mezi nimi pouto, Duch svatý.
A tak Ježíš řekl, jděte, získejte za učedníky všechny národy, křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A tak Bůh je Otec, Syn a Duch Svatý. Bůh je nejsvětější Trojice. Bůh je vztah. A my ho budeme objevovat na věčnosti, a to je ta krása nebeského království. Víte, objevovat ten pramen, ten kořen naší existence. A už nyní se právě na Boha společně je potřeba dívat, abychom se naučili, jak my máme žít. Ne jako solitér, ne jako individualista, ne jako někdo zavřený ve sklepě nebo ve vězení nebo ve svém pokoji nebo ve svém mobilu, ale máme žít společně. Jenom tenkrát, pokud budeš schopen komunikovat, vytvářet vztahy, tak potom tvé bohatství bude růst. Bude růst tvá budoucnost. Když se uzavřeš sám, zůstaneš sám. A když se budeš otvírat tomu, co život je, život, to jsou vztahy, to je perspektiva, tak budeš stále podobnější Bohu a Bůh ti bude moci pomáhat. Tento Bůh, který je pramenem vší krásy a vší lásky, protože je Otcem, Synem a Duchem Svatým.